Valašsko-Meziříčská Zuška se od února pyšní novým špičkovým hudebním nástrojem. Slavnostní křest koncertního klavírního křídla Yamaha S6X se uskutečnil za účasti řady hostů. Pozvání přijal světově uznávaný klavírní virtuos profesor Ivan Klánský. Přijel jsem vlastně nějakým způsobem ten klavír pokřtít a zahrát si tady právě s žáky z základní umělecké školy. Oni budou hrát část koncertu, já budu hrát část koncertu, takže vlastně to takhle společně nějakým způsobem oslavíme a pokřtíme. Na společném koncertu vystoupila 9letá Alexandra Matušíková. Klavírní duo Anna a Helena v Hlaváčovi zahráli čtyřručně uherský tanec. Klavír jako doprovodný nástroj představil Petr Bazala s úspěšnou trumpetistkou Andreou Tomečkou. Snažíme se co nejvíc posouvat úroveň naší školy, a to i v vybavenosti nástrojů. Daří se nám postupně nakupovat nové nástroje, zhánět na ně finance. Základní umělecká škola Alfreda Radoka si nové koncertní křídlo 100% zaslouží. Trvalo to více než 15 let, postupně se na koncertní křídlo šetřilo. V další části koncertu se představili solisté Sofie Horáčková a Nikola Skubín. Velký úspěch sklidilo duo Marek Schneider a František Stoklas, vítězové mnoha mezinárodních soutěží. Nákup koncertního nástroje finančně podpořil zřizovatel Zlínský kraj částkou téměř 1 milion 200 tisíc korun. Je potřeba, aby se mladí lidé učili hrát na klavír. Rozvoj kultury je základ potom celkové úrovně naší společnosti, takže byla to jednomyslná volba. Naším zájmem je, aby děti hrály opravdu na kvalitních nástrojích. Základní umělecká škola tady ve Valašském Meziříčí udělala obrovský krok zase do nových zítřků, a to tím, že koupila krásný nový klavír pro své žáky, studenty, což je ohromný počin, protože ty děti zase budou úplně slyšet hudbu úplně v jiném rozměru, než byli zvyklí u těch starších nástrojů. Takže já jsem tomu strašně rád, moc tomu fandím. Závěr slavnostního večera patřil Ivanu Klánskému. Tímto mimořádným okamžikem vstoupila škola do nové fázy hudebního života. Nabídne studentům možnost zažít krásu a sílu hudby. V rámci soutěžního projektu s Valaškou podle pravidel se na Meziříčském zámku Žerotínu setkali žáci základních škol se zástupci složek integrovaného záchranného systému, Policie České republiky a Komise BESIP. Jedná se o preventivní akci, kdy děti druhých a čtvrtých, šestých a osmých ročníků mají možnost se těchto zástupců zeptat na cokoliv. V minulých týdnech před prázdninami psali testy zaměřené na BESIP a dopravní problematiku, ty jsou vyhodnoceny. Mezi druhými třídami uspěla základní škola Křižná. V kategorii čtvrtých, šestých a osmých tříd jasně zvítězila základní škola Šafaříkova. Oceněné třídy obdržely od pořadatelů Rally Valmes zájezd do ostravského světa techniky nebo dvou- a třídenní turistický pobyt v Beskydech. Celkovým vítězem soutěže se stal Vít Kovařčík ze 6. A. Osmákům dominoval Michal Navrátil. Ceny vítězům budou předány 6. dubna na startu rally. Hostem byl úspěšný automobilový jezdec René Dohnal. Pořad moderoval populární herec Lukáš Langmajer. Nejsem tady poprvé a jsem moc rád a budu rád, když to dneska nebude naposled a sejdeme se tady znova. Má to smysl. V doprovodném programu byly připraveny ukázky zdravotníků z nemocnice Agel Valašské Meziříčí.
V rámci stanoviště první pomoci si žáci mohli vyzkoušet resuscitaci jak u malých dětí, tak u dospělých lidí. Také mohli vyzkoušet, jak funguje automatický externí defibrilátor. Na stanovišti hasičů si žáci vyzkoušeli manipulaci s vyprošťovací technikou a diskutovali o bezpečnosti silničního provozu. Mluvíme o tom parkování na sídlištích, jo? Protože sídliště opravdu jsou neprůjezdné. Osobní automobil třeba projede, ale pro takové hasičské auto už je to problém. Čím dřív vlastně začneme tady s tím tématem se bavit, tak prostě to v těch dětech bude. Jo? Bude to i v dospělosti, protože obteče to strašně rychle, budou mít svůj první řidičák. Do projektu se zapojilo přes 400 žáků všech 5 meziříčských základních škol. Velkolepým způsobem pokstili v kulturním zařízení ve Valašském Meziříčí nové koncertní křídlo Petrov Mistral. Za prvotřídní hudební nástroj usedla Markéta Irglová, meziříčská rodačka, jediná česká nositelka Oscara za filmovou píseň. Zazněl speciální klavírní recitál, doplněný průvodním slovem umělkyně. Poskládala jsem to tak nějak ze starších písniček, z nových písniček, některé vlastně ještě zatím nevyšly, teprve chystám nebo píšu na různé projekty a tak nějak jsem si to poskládala, že ke každému řeknu pár slov a nějak mi tak dávali smysl k sobě. Křídlo je krásné, je nejenom na dívání, na pohled, ale krásně i zní a krásně se na ní hraje, je takové jemné, vyrovnané a má krásný tón. Zpěvačka a hudební skladatelka si pozvala na pódium speciálního hosta, sestru Zuzanu. Máme několik písniček, které spolu zpíváme často, ale přece jenom vždycky si musíme sednout a zaspívat si je znova, aby jsme si vzpomněli, jak jsme to tam zpívali, protože ten čas mezi těmi koncerty je dlouhý. I když Markéta Irglová žije řadu let v zahraničí, lásku k rodné zemi nezapře. Zcela vyprodanému sálu zahrála českou hymnu, kterou si zaspívala společně s publikem. Dlouho mi neběhal mráz po zádech, tak jako během dnešního koncertu Markéty Irglové. Koncert byl nádherný. Věřím, že jsme tím uvedli v život nástroj, který tady bude po další desítky let a nejen Markéta Irglová, ale přivítá i spoustu dalších solistů, na které já osobně už se teď moc těším. Pozvání na slavnostní křest přijela řada hostů. Hejtman Zlínského kraje Radim Holiš přinesl Oscarové zpěvačce speciální dárek. Je naší jednou z tváří nové identity Zlínského kraje, kdy říkáme, že jsme kraj bez hranic a ona je jedna z mála osobností, které se to podařilo, že ze Zlínského kraje, z Valašského Meziříčí prostě vyrazila do světa a ten svět dobila. No a proto jsem jí donesl dárek, který se váže k našemu kraji. Je to speciální víno, které se vyrábí v Boršicích, jmenuje se Muškante. S hlubokým uměleckým zážitkem odjíždí do Hradce Králové Anna Prousková, výkonná ředitelka společnosti Petrov. Musím říct, že to byl jedinečný zážitek, její písničky byly nádherné, ať už textově nebo i hudbou a strašně jsem se to užila, moc si toho vážím. Valašsko-meziříčské kulturní zařízení již připravuje první koncerty s využitím nového klavírního křídla.